A jsme v Gmundenu. Jdeme se podívat do města, pak na zámek, do parku a pak koupa. Ale to určitě nepojedeme. Magnetky jsou tady. Taky nemají lemura. Lásky, sírečky. Tady můžu kuchničku koupit. Ježíš, balónky. Thank you.
Tak pojďte, holky. No, aby tam nikdo nechodil, když tam není loď. Zámky. No, už je tu podzim. Pojďte.